Prosím vás, jsem tady správně na ušním. Prosím vás, jsem tady správně na ušním. Co to? Jo, děkuju vám, jsem tady správně. Že jsem tak smělej, když už jsme se dali do hovoru, s čím tam jdete? Já? Vy? S flaškou. Ukažte. Pěknou máte, pěknou. To je v hisky. Hisky. To je v hisky. Ale domácí. Co děláš? Ty to celý poprskáš, člověče. Čemu se směješ? Tam se dívej, sakra, nevidíš? No to se dívám, to je nějaký humor podle tebe? To je Silvestr, jo, tohle. No, to se zase vycajchlovali. To je zase zábava. Zábavička, haha. Jak se jmenuje ten? Co? Ten malej takovej, ten, no. Kaizen. No, to je taky. S tím bych si taky vyzdobil kvartír. A ten vyšší, ten vypadá slušně, ten vypadá hůř jak já. A co na mě? Co? A to je Blábus. No, Blábus. To je jaký takový jméno. Blábus. Tak autobus. No. Víš, jakým jsou balíku? Jakým jsou balíku, víš? To vím, já nevím. O 1000 míň jak já. To ti garantuju. Svět klíná, má jitra a já se v nich chytla. Proč chtít, co je dnes, když bude i zítra? Já dost času mám, protože nikam nespěchám. To ví celé město, že není to gesto. Mně stačí jen být a snít jen, že přesto, že dost času mám, tak za ničím nespěchám. A teď už mezi námi vítám 18letou Růženu Hulínovou, která se chtěla setkat se svým oblíbeným umělcem. Růženo, máš mě tady, tak se ptej, co ode mě chceš. Uklidni se, uvolni se. Já jsem se dneska uvolnila na celý den z práce, takže... No. A na prostředí zapomeň. To asi nezapomenu. Zapomeň. To nezapomenu. No tak ať je potvin. Tak spust. No, tak já bych se chtěla zeptat, teda spíš teda Květa od nás podniku. A ona je taková, prostě slepice, no. Ano. A já si teda ano, dělám, ano, no. Ano. Tak teda, to je čistě teda, no i moje otázka. Ano. Schválně. No. Máte auto? Ne. My jo, Žigula. To je všecko? To je všecko? No, tak ještě, no, všecko, no. Ty zase na oplátku, já se zeptám tebe, můžu? No. Můžeš nám popsat takový svůj pracovní den? Je. Jsem teda, tak ráno vstanu. Ano. To ostatně každý, to se nelišíš. To ne, no. Akorát teda mám lišej, to mi říká Dušan. Pak teda udělám ranní higošku. Prosím? Higošku, no, zuby a... Pak jdu do práce. Ano. Tam teda dělám fest, no. No a když nedělám, tak třeba s Květou kecáme. A jančíme s Dušanem. A... Pak teda zavřu krám. Ano. No a když prší, tak... Jsem doma. No. A když je hezky? Jsem taky doma. Jsem balič. To, co vidíte kolem mě, je balírna. Tady pracuju do umoru. Balím, balím, balím. Ale nedělám to pro sebe. Nýbrž pro svou dceru Rozárku.
Jsem Baličova dcera. Otec balí, tak jsem se potatila. Tu zbalím Dána, tu Švéda, někdy i Holanďana. Pokud není bludný, ale zámožný. Otec o tom nemá ani tušení. Rozárka je neobyčejně šetrná. Dávám jí měsíčně 30 korun kapesného a ona si vám do 2 let pořídila norkový kožich, 20 šaty a osobní automobil Fiat. To potom člověk balí opravdu radost. Tak jsem to zabalila. Zbalili mě. Neměla jsem to rozbalit tak nápadně. Nešťastná Baličova dcera. Pro samé balení jsem jí nestačil jednu úplně. A podíváme se nyní na chvilku s reklamou. Minuta s reklamou. Věruško, běž otevřít, to bude určitě maminka. Ano, tatínku. Dobrý den, maminka není doma. Ale hloupoučka, já jsem tvoje matka. Použila jsem pleťový krém Gelé Royale. Zemřel smíchy. Sledoval sobotní večerní televizní program. Mámo, červená! Táto, zelená! Mámo, flek! Červená! Flek! Zelená! Flek! Barevný televizor do každé rodiny. Miláčku, pojď ke mně, broučku, pojď sem. Kde ty pracky, protože já tě prastím? Ale lásko moje, pojď ke mně, pojď sem, kotě, no. Já tě mám facku, ale brouku. Já tě mám takovou facku, že jsem v životě neviděl. Ale co to je s tebou dneska? Já tě mám facku, ono tak... Au! Přepočítal se. Nepoužil kalkulačku L108. Mikrofonu ředitele druhých sloučených díráren národního podniku Otvor Jiřího Škvíru.
Já vás vítám. Dobrý den. A první otázku, tak říkajíc přímo na tělo. Tak co jsou druh řediteli? Tak touhle otázkou jste mě skutečně zaskočil, ale máte pravdu, ukazatele jsou opravdu náročné. Ano. A abychom byli konkrétní, co jinak? Tak já se domnívám, že i tato problematika je u nás v neposlední řadě. Ano. A naopak, že? Ano, a naopak. Víte, my jsme v té naší dírárně tak nějak dobrá parta. Vy jste prý přešli od výroby děr do něčeho na výrobu děr před něčím. Tak máte pravdu. My jsme dřív dělali díry do železa, že? A do skály, že? A tak. No a dneska vyrobíme prostě díru, dodáme ji odběrateli a ten si operativně upraví buď podle potřeby. Buď ji obalí skálou, že? A má tunel. Nebo železem, že? A má potrubí. Dodáváme například i náročnější díry na lesní rohy. A co kvalita? Tak i na tu budeme od příštího roku vyrábět díry. Ano. Takže výrobce obdrží vaši díru, obalí hlášením a má kvalitu. Přesně tak. Ano. A naopak. Ano. Já bych vás ještě poprosil, jestli byste mohl sahnout... Ne, na nic se sahám, na nic se sahám. Ne, já myslím vytáhnout, když si... Tak podívejte se, na to mám referenta, ten občas za mě na něco sáhne a já ho pak z toho musím vytáhnout. Ne, já myslím, jestli byste mohl vytáhnout číslo... Dneska mám den, co? Koukám, ano. Jestli byste mohl vytáhnout číslo naší silvestrovské sportky. Dneska mi to jede. Dobře, to já můžu vytáhnout. Jsem to ještě nikdy nedělal. Takhle to ne, jo, takhle. Obráceně. Tak já vytáhnu třeba tohle. Ne, tamhle ten je lepší. To nemůžete teďka, počkat, nemůžete takhle. To nejde přece takhle. To? No ne, tak... No, to můžu. No tak, ale já už nevím, který to byl, tak... No, tak já vytáhnu. Tak. Vytáhnu ten. Já! Co to bylo? Co to... Kam to mám? Tam, hezky takhle, tam na kameru. Je to číslo? No já na to nevidím tady. Aha. 618 lety bez padáku. Tak co vás trápí? Ach ano, ale jak začít? Jsem 20 let šťastně vdaná, ale letos jsem byla v lázních. S manželem? Ne, se žlučníkem. Víte, to společenské prostředí na mě nějak zapůsobilo a já jsem se seznámila s mužem. Ano, to chápu. A byl to zajisté takový hogo-fogo, nebo ne? Tak hogo trochu byl, ale fogo rozhodně ne. Jo, a vy máte s tím pánem techtle-mechtle? To ještě ne, pane doktore, zatím jenom techtle. Prosím vás, se nic nestalo, když došlo pouze k techtlím? Jenomže on na mě žádá i mechtle. Je to velmi temperamentní muž. Když se mu bráním a říkám, že to není slušné, koulí očima. A vy si myslíte, že mu jde jenom o mechtle? Oh, to byste mu křivdil, pane doktore. Přiznal se sice, že měl v lázních mechtle s jistou pacientkou s nabouranými játry. Ovšem, pouze mechtle. Bez hlubších techtlí. Ale co, když se to dozví manžel? Víte, co mi udělá? Rozseká mě na cimpr. Snad na cimpr campr? O ne, tak surový on zas není. Kvůli mechtlím by mě na campr nerozsekal. Ale na cimpr ano. A teď se vás ptám, pane doktore. Stojí mechtle za rozsekání na cimpr?